Kapitola třetí. Zhatvanu na hranice Haliče. Po celou dobu železniční přepravy batalionu, který měl sklízet válečnou slávu, až projde pěšky od laborce východní Haličí na frontu, vedli se ve vagónu, kde byl jednoroční dobrovolník a švejk, opět podivné řeči, více víceméně velezrádného obsahu. V menším měřítku ale můžeme říct povšechně, Dělo se tak i v jiných vagónech, ba i ve štábním vagónu panovala jakási nespokojenost, poněvadž ve Fizezabóny přišel rozkaz po armádě od pluku, ve kterém se porce vína snižovala důstojníkům o jednu osminku litru. Ovšem, že přitom nebylo zapomenuto na mužstvo, kterému se snižovala dávka sága o jeden dekagram na muže což bylo tím záhadnější, že nikdo nikdy na vojně sága neviděl. Nicméně bylo to třeba oznámit účetnímu šikovateli Bautanslovi, který se tím cítil strašně uražen a okraden, což vyjádřil také tím, že Ságo je dnes vzácná věc a že by za kilo dostal aspoň 8 korun. Ve Fisezabóny přišlo se také na to, že jedna kumpanie ztratila polní kuchyni poněvadž konečně se měl na této stanici vařit guláš s bramborami, na který kladl velký důraz latrínen generál. Pátráním vyšlo najevo, že nešťastná polní kuchyně vůbec sebou z bruku nejela a že asi dodnes tam někde stojí za barákem 186 opuštěná a vychladlá. Kuchařský personál patřící k té polní kuchyni byl totiž den před odjezdem zavřen na Hauptvaše pro bujné chování ve městě a dovedl si to tak zařídit, že seděl ještě dál, když už jeho marškumpačka projížděla úhry. Kumpanie bez kuchyně byla tedy přidělena k druhé polní kuchyni, což se neobešlo ovšem bez hádky, poněvadž mezi přiděleným mužstvem s obou kumpanií k ku uškrábání bramborů došlo k takovým kontraverzím, že jedni druhým tvrdili, že nejsou taková hovada, aby se dřeli na druhého. Nakonec se vlastně ukázalo, že s tím gulášem s bramborami je to vlastně manévr, aby si vojáci zvykli na to, až v poli před nepřítelem bude se vařit guláš, najednou přijde rozkaz, ale z curik. Guláš z kotlů se vyleje a žádný nedostane ani líznout. Tohle byla tedy jakási průprava, ne tak do důsledku tragická, ale přece jen poučná. Když totiž se měl již guláš rozdávat, přišel rozkaz do vagónu a už se jelo na Myškovec. Ani tam se nerozdal guláš, poněvadž na trati stál vlak s ruskými vagóny, proto se mužstvo nepustilo ven z vagónů a ponechalo se mužstvu volné pole k fantazii, že se bude guláš rozdávat až se vyleze už v haliči z vlaku, kde bude uznán guláš s kysaným, k používání neschopným a pak že se vyleje. Potom vezli guláš dál na tizalak, zombor, a když už nikdo nečekal, že se bude guláš rozdávat, zastavil se vlak v novém městě pod šiatorem kde se znova rozdělal oheň pod kotly, guláš se ohřál a byl konečně rozdán. Stanice byla přeplněna. Měly být napřed odeslány dva vlaky s municí, za nimi dva ešalony dělostřelectva a vlak s pontonovými oddíly. Vůbec možno říct, že se zde zhromáždili vlaky s trupami všech možných částí armády. Za nádražím měli honvéd husaři v parádě dva polské židy, kterým vyrabovali nůši s kořalkou a nyní místo platu v dobré náladě byli je pohubě, což patrně měli dovoleno, poněvadž docela blízko stál jejich rytmistr a příjemně se na celou scénu usmíval, zatímco za skladištěm několik jiných honvéd husarů sahalo pod sukně černookým ceruškám bytých židů. Byl zde též vlak s oddělením aeroplánů. Na druhých kolejích stály na vagónech tytéž předměty, jako aeroplány a děla, jenže v rozbitém stavu. Byly to podstřelené létací stroje, roztrhané hlavně haubic. Zatímco všechno svěží a nové jelo tam nahoru, tyhle zbytky slávy jeli dovnitrozemí k opravám a k rekonstrukcím. Poručík Dub ovšem vojákům, kteří se kolem rozbitých děl a aeroplánů zhromáždili, vykládal, že to je válečná kořist. A také spozoroval, že kousek dál stojí opět ve skupině Švejk a něco vykládá. Přiblížil se tedy k tomu místu a slyšel rozšafný hlas Švejkův. Nať si to vezme, jak chce, je to přece jen válečná kořist. Ono je to sice na první pohled vošemetný, když tady někdo čte na lafetě K. Und k. Artillery Division ale ono to bude asi tak, že to dělo padlo do rukou Rusům a my jsme si ho museli zas naspět vydobít a taková kořist je mnohem cenější, poněvač. Poněvač, řekl slavnostně, když spozoroval poručíka Duba, nepříteli se nesmí nechat nic v rukou. To máte jako s přemýšlem, a nebo s tím vojákem, který mu při gefektu vytrh nepřítel Feldflašku. To bylo ještě za napoleonských válek a ten voják v noci odebral se do nepřátelského ležení a přines zas Feldflašku naspátek a vydělal ještě přitom, poněvadž nepřítel na noc fasoval kořalku. Poručík Dub řekl pouze Poukejte, ať už zmizíte, švejku, ať vás zde už po druhé nevidím. Dle rozkazu, pane Leitnant a Švejk odcházel k druhé skupině vagónů a kdyby ho byl poručík Dub slyšel, co ještě dodal, byl by jistě vyskočil z uniformy, ačkoliv to bylo zcela nevinné biblické hrčení. Maličko, uzříte mě a opět maličko a neuzříte mě. Poručík Dub po odchodu Švejkově byl ke všemu ještě tak pítomý, že vojáky upozorňoval na jeden sestřelený rakouský aeroplán. Na jeho škovovém ráfu bylo zřetelně vyznačeno Vína Neustadt. Ten jsme Rusům sestřelili u Lvova, řekl poručík Dub. Tato slova zaslechl nadporučík Lukáš, který se přiblížil a hlasitě dodal, přičemž oba ruští letci uhořeli. Pak odcházel dál beze slova, pomysliv si, že poručík dup je kus dobytka. Za druhými vagóny setkal se se Švejkem a hleděl se mu vyhnout, poněvadž na tváři Švejkově při pohledu na nadporučíka Lukáše bylo vidět, že ten muž toho má mnoho na srdci, co mu chce říci. Švejk šel přímo k němu. Jich je Horsám, kompaní Ordonans Švejk, prosí o další rozkazy poslušně hlásím, pane Oberleitnant, že jsem vás již hledal ve štábním vagóně. Poslyšte, Švejku, řekl nadporučík Lukáš tónem naprosto odpuzujícím a nepřátelským. Víte, jak se jmenujete? Už jste zapomněl, jak jsem vás nazval. Poslušně hlásím, pane Oberleitnant, že jsem na takovou věc nezapomněl, poněvadž já nejsem nějaký jednoroční dobrovolník železný. To jsme tenkrát, ještě dávno před válkou, byli v karlínských kasárnách. A tam byl nějaký obrst Fliedler von Bumerang nebo tak Nyang. Nadporučí Lukáš se mimoděk usmál tomu Nějang a Švejk dál vyprávěl. Poslušně hlásím, pane Oberleitnant, že ten náš obrst byl půl vaší vejšky, nosil plnovous jako kníže Lobkovic, takže vypadal jako v opice a když se rozčílil, vyskakoval dvakrát tak vysoko, jak byl sám vysoký, takže jsme mu říkali kaučukovej dědek. Tenkrát byl nějaký první máj a my jsme měli berajčaft a on k nám držel předtím večer na nádvoří velikou řeč, že proto zítra musíme vostat všichni v kasárnách a nehnout se ven, abychom mohli na nejvyšší rozkaz v případě potřeby všechnu tu socialistickou bandu postřílet. Proto taky, který voják má dneska přes čas a nevrátí se do kasáren a natáhne to až na druhý den, tenže proved země zradu, poněvadž takovej vožralej chlap netrefí ani jednoho člověka, když budou salvy a ještě bude střílet do vzduchu. Tedy ten jednoročák železný vrátil se do cimry a povídá, že měl přeci jen kaučukový dědek dobrý nápad. Vždyť ono je to celkem pravda, Zejtra přece nikoho do kasáren nepustějí, tak je nejlepší vůbec nepřijít. A taky to, poslušně hlásím, pane Oberleitnant, uskutečnil jako jedno víno. Ale ten obrst Fliedler, to vám byl taková potvora mizerná, dej mu pámbu nebe, že chodil druhý den po Praze a hledal někoho, kdo se odvážil z našeho regimentu vylézt z kasáren. No a někde u prašný brány potkal taky šťastně železního a hned na něho spustil. Já ti tam, já ti naučím, já ti tvakrát oslatím. Řekl mu toho ještě víc a spakoval ho sebou do kasáren, a po celý cestě mu říkal lecos vošklivýho, výhružnýho a ptal se ho pořád, jak se jí jmenuje. Železnej, šelesnej, ty to ocrat, já rád, že chytit, já ti ukášat ten eas, ten maj, železny, šelesný, ty, ty bejt můj, sávšit, fajn sávšit. Železným už to bylo všechno jedno tak jak šli přes poříč kolem rozvařilů, železný skočil do průjezdu a ztratil se mu průchodem a skazil kaučukovýmu dětkovi tu velikou radost, až ho bude sázet do arestu. Obrsta to tak rozčílilo, že mu utek, že ze vsteku zapomněl, jak se ten jeho delikvent jmenuje – Popleci to a když přišel do kasáren, začal skákat do stropu, strop byl nízký a ten, co měl batalionku, divil se, proč dědek mluví na jednou lámaně česky a křičí MÉDĚNEJ SÁVŠÍT, Meděnej NE, meděnej ne SÁVŠÍT, OLOVĚNEJ SÁVŠÍT, SÍNOVEJ SÁVŠÍT. A takhle dědek trápil den ze dne a ptal se pořád, jestli už chytli Měděnýho, Olověnýho a Cínovýho... A taky dal vyrukovat celý regiment, ale oni už železnýho, o kterým se to všeobecně vědělo, dali na marotku, poněvadž byl zubní technik. Až takhle jednou od našeho regimentu podařilo se jednomu probodnout jednoho dragouna v hospodě u buků, který mu chodil za holkou, a tu nás seřadili do čtverce, museli výjít všichni i marotka, kdo byl moc marot, toho dva drželi. No tak taky nebylo to nic platný. Musel železný vyrukovat na dvůr a tam nám četli rozkaz po regimentu asi v tom smyslu, že dragouni jsou taky vojáci a že je zakázáno je probodávat, protože jsou to naši krík kamaráden. Jeden jednoročák to překládal a náš obrst koukal jako tygr Napřed prošel před frontou, potom zasšel dozadu, obcházel čtverec a najednou objevil železnýho, který byl jako hora. Takže to, pane Oberleitnant, bylo strašně komický, když ho přitáhl dovnitř čtverce. Jednoročák přestal překládat a náš obrst začal vyskakovat před železným, jako když pes doráží na kobilu a přitom řval, tak ty mě neujít, ty mě nejít nikam neutéct, teď zas říkat, že šelezný a já furt říkat méděný, synový, olofěný. on je šelezný a on je ten parchant šelezný, jo ti naučím olofěný, synový, méděný, ty miství, duš vajn, duš šelezný. Pak mu napařil za to měsíc, ale potom se mu nějak za čtrnáct dní rozbolavějí zuby a on si vzpomněl, že železný je zubní technik. Tak ho dal přivést z arestu na marotku a chtěl si dát od něho vytrhnout zub. A železný mu ho trhal asi půl hodiny, takže dětka asi třikrát vomejvali, ale dědek nějak skrot a odpustil železnýmu těch druhých čtrnáct dní. To je tedy tak, pane Oberleitnant, když představenej zapomene na jméno svého podřízeného, ale podřízený na jméno svého představeného nesmí nikdy zapomenout, jako nám právě říkal ten pan Obrst, že ani po letech nezapomeneme, že jsme měli jednou Obrsta Flídlera. Nebylo to snad příliš dlouhé, pane Oberleitnant? Víte, švejku, odpověděl nadporučík Lukáš, čím dále vás poslouchám, tím více přicházím k přesvědčení, že si svých představených vůbec nevážíte. Voják má ještě po letech o svých bývalých představených mluvit jenom dobře. Bylo vidět, že nadporučí Lukáš se začíná bavit. Poslušně hlásím, pane Oberleitnant, vpadl mu do toho Švejk omluvným tónem, když von už je pan Obrst Fliedler dávno mrtvej, ale když si pane Oberleitnant, přejete, budu o něm mluvit samou chválu. Von vám byl, pane Oberleitnant, učiněný anděl na vojáky. Von byl vám tak hodnej jako svatý Martin, který rozdával martinský husy chudejm a hladovým. Von se dělil o svůj oběc oficír Smináže s nejbližším vojákem, který ho potkal na dvoře a když už se nám všem přejedli blbouni, tak nám dal dělat na Mináž grenadírmarš s vepřovým masem a o manévrech to teprve se vyznamenal se svou dobrotou. Když jsme přišli do dolních královic, tak dal rozkaz vypít celý dolnokrálovský pivovar na jeho útraty. A když měl svátek nebo narozeniny, tak dal pro celý regiment navařit zajíce na smetaně s houskovejma knedlíkama. On byl takovej hodnej na manschaft, že vám jednou, pane Oberleitnant, Nadporučík Lukáš klepl jemně švejka přes ucho a řekl přátelským tónem. Tak jdi už potvoro, nech už ho být. Cumbe fehl, her obloitnant. Švejk odcházel k svému vagónu, zatímco před ešalonem batalionu, tam, kde ve vagóně byly zavřeny telefonní přístroje a dráty, odehrávala se tato scéna. Stál tam post, poněvadž všechno z nařízení hejtmana Ságnera muselo být feltmésich. Posti se tedy rozestavili podle cenosti ešalonu po obou stranách a dostali Feltrův a Lozung z kanceláře batalionu. Ten den byl Feltrův Kape a Lozung Hatvan. Post, který si to měl u telefonních aparátů pamatovat, byl nějaký Polák z Kolomie, který nějakou divnou náhodou se dostal k 91. regimentu. Kde pak, aby věděl, co je to kape? Ale ponivač měl v sobě nějaký zárodek mnemotechniky, tak si přece jen zapamatoval, že to začíná na K. A hrdě odpověděl poručíkovi Dubovi, který měl batalionku, a ptal se ho, přibližuje se k němu, na heslo ode dne, Kofé. bylo to ovšem velice přirozené, ponivač Polák z Kolomie pořád ještě vzpomínal na raní a večerní kávu v táboře Bruku a když zařval ještě jednou kafe a poručík dub se neustále k němu přibližoval a tu on, pamětliv na svou přísahu a na to, že je na stráži, zvolal hrozivě HOLD! A když poručík dub udělal k němu ještě dva kroky a stále chtěl na něm feltrův, namířil na něj ručnici a neznalý dokonal německého jazyka, užil podivné směsi polštiny s němčinou, křiče Benše Scheissen, Benše Šajsen! Poručík Dub pochopil a počal couvat naspátek, křiče Vah komandant! Vach komandant! Objevil se četař Jelínek, který Poláka zaváděl na stráž a ptal se ho sám po heslu. Potom poručík Dub, na kteréž otázky odpovídal zoufalý Polák od Kolomě křikem, který se rozléhal po nádraží. Kofe! Co tam bylo ešalónů, Počali z nich vojáci vyskakovat z esšálky a byla hrozná panika, která skončila tím, když odzbrojeného poctivého vojáka odvedli do arestanten vagónu. Ale poručík Dub choval určité podezření na Švejka, kterého viděl prvního s S-šálkem vylézat z vagónu a byl by dal za to krk, že ho slyšel volat s S-šálkama ven, s S-šálkama ven. Po půlnoci Vlak se hnul na Ladovce a Trebišov, kde ho ráno uvítal na stanici veteránský spolek, poněvadž si tenhle maršbatalion spletl s maršbatalionem 14. honvédského maďarského pluku, který projel stanicí hned v noci. Jisto bylo, že veteráni byli namazaní a svým řevem Isten Altmek a Kiralit probudili ze spaní celý ešalon. Několik uvědomělejších naklonilo se z vagónu a odpovědělo jim Polipte nám prdel, alien! Načež veteráni zařvali, až se okna nádražní budovy otřásala Alien! Alien! A ty zene regiment! To je tedy čtrnáctý regiment. Za pět minut jel vlak dál na Humené. Zde již bylo jasně a zřetelně znát stopy bojů, když rusové táhli do údolí Tysy. Po stráních táhly se primitivní zákopy, tu a tam bylo vidět vypálenou usedlost, kolem které narychlo zbudovaná bouda znamenala, že se majitelé opět vrátili. Potom, když k polednímu přišla stanice Humené, kde nádraží jevilo také zbytky bojů, vykonány byly přípravy k obědu a mužstvo Ešalonu zatím mohlo nahlédnout do veřejného tajemství, jak úřady po odchodu Rusů jednají s místním obyvatelstvem, které bylo řečí i náboženstvím příbuzné ruským vojskům. Na peróně, obklíčena uherskými četníky, stála skupina zatčených uherských rusů. Bylo tam několik popů, učitelů a sedláků z širokého dalekého okolí. Všichni měli ruce svázané dozadu provazem a po párech přivázání k sobě. Většinou měli rozbité nosy a boule na hlavách, jak dostali hned po zatčení výprask od četníků. Kousek dál hrál si jeden maďarský četník s jedním popem. Uvázal mu provaz kolem levé nohy, který držel v ruce a nutil ho kolbou, aby pop tančil čardáš, přičemž trhal provazem, takže pop upadl na nos, a maje ruce svázány dozadu, nemohl vstát a dělal zoufalé pokusy obrátit se na záda, aby se snad tak mohl zvednout ze země. Četník se tak tomu upřímně smál, až mu slzy tekly z očí a když už pop se zvedal, trhnul provazem a pop byl opět na nose. Konečně učinil tomu přítrž Četnický důstojník, který poručil, aby zatčené odvedli zatím, než přijede vlak za nádraží do prázdné kůlny a tam je byli a mlátili, aby to nikdo neviděl. O této epizodě rozhovořili se ve štábním vagónu a celkem možno říct, že většina to odsuzovala. Fénrich Kraus mínil, že když už jsou velezrádci, mají se hned na místě oběsit beze všeho týrání. Za to však poručík Dub s celým výjevem naprosto souhlasil a převedl to hned na sarajevský atentát a vysvětlil to tak, že ti maďarští četníci na stanici Humené mstí smrt arciknížete Františka Ferdinanda a jeho choti. Aby dodal váhy svým slovům, řekl, že odbíral časopis Šimáčkův v čtyřlístek a tam že ještě před válkou v červencovém čísle bylo o tom atentátu napsáno že bezpříkladný sarajevský zločin zanechává v lidských srdcích nadlouho nezhojitelnou ránu tím bolestnější, že zločinem nebyl jen zahlazen život představitele výkonné moci státu nýbrž i život jeho věrné a milované družky a že zničením těch dvou životů rozvrácen šťastný, příkladný rodinný život a sirotami učiněny všemi milované děti. Nadporučík Lukášen jen zamručil k sobě, že asi zde v humeném četníci odebírali šimáčku v čtyřlístek s tím dojemným článkem. Vůbec se mu počalo vše najednou hnusit a cítil jenom potřebu opít se, aby ho opustil světobol. Vyšel tedy z vagónu a šel vyhledat švejka. Poslyšte, švejku, řekl k němu, nevíte o nějaké lahvi koněku? Mně není nějak dobře. To dělá všechno poslušně, hlásím, pane Oberleitnant, změna počasí. Může být, až budeme na bojišti, že vám bude ještě hůř. Čím víc se člověk vzdaluje od svý původní vojenský bázy, tím mu bejvá dlejc. Strašnický zahradník, nějaký Josef Kalenda, ten se taky jednou vzdálil z domova. Šel ze strašnic na vinohrady, stavil se na zastávce v hospodě, ale tomu ještě nic nebylo. Ale jakmile přišel do korunní třídy k vodárně, bral v korunní třídě až za kostel svaté Ludmily hospodu za hospodou a cítil už malátnost. Nedal se však tím odstrašit, poněvadž se vsadil předtím ten večer v strašnicích v hospodě u Remízy s jedním řidičem od elektriky, že udělá pěšky cestu kolem světa za tři neděle. Počal se tedy dál a dál vzdalovat od svého domova, až se přivalil do černého pivovaru na Karlově náměstí a odtamtud šel na malou stranu k svatýmu Tomáši do pivovaru, a odtamtud přes restauraci u Montágů a ještě vejš přes hospodu u krále Brabanskýho, pak na krásnou vyhlídku odtud do Strahovského kláštera do pivovaru. Ale to už mu změna podnebí přestala svědčit. Dostal se až na Loretánský náměstí a tam dostal najednou takový stesk po domově, že sebou praštil na zem, počal se válet po chodníku a křičel Lidičky, já už dál nepůjdu. Já se na cestu kolem světa, s dovolením pane Oberleitnant, vykašlu. Jestli však si přejete, pane Oberleitnant, tak vám nějaký koněk seženu. Jenom se bojím, abyste mě dřív nevodjeli. Nadporučík Lukáš ho ujistil, že dřív se odtud nepojede až za dvě hodiny a že koněk prodávají hned za nádražím po tajmu v Láhvích. Hejtman Ságner, že už tam Matušiče poslal a ten, že mu přines za 15 korun láhev zcela obstojného koněku. Tady má 15 korun a už aby šel a jen ať nikomu neříká, že je to pro nadporučíka Lukáše nebo že on ho posílá, poněvadž je to vlastně zakázaná věc. Buďte ubezpečený, pane Oberleitnant, řekl Švejk, že to bude všechno v pořádku, poněvadž já mám moc rád zakázané věci, poněvadž jsem se vždycky odstnul v něčem zakázaným, aniž bych o tom bejval věděl. Jednou v karlínských kasárnách nám zakázali Kert Oich, Marší den Marš, přerušil ho nadporučík Lukáš. Švejk šel tedy za nádraží, opakuje si po cestě všechny složky své výpravy že koněk musí být dobrý, proto ho musí napřed ochutnat, že je to zakázané, proto musí být opatrný. Když právě zahýbal za perón, srazil se opětně s poručíkem dubem. Co se zde flákáš? otázal se Švejka. Znáš mě? Poslušně hlásím, odpověděl Švejk salutuje, že si vás nepřeji poznat z té vaší špatné stránky. Poručík Dub ustrnul leknutím, ale Švejk stál klidně, držel ruku stále na štítku čepice a pokračoval. Poslušně hlásím, pane Leitnant, že vás chci poznat jen z té dobré stránky, abyste mě nepřinutil až k pláči, jak jste mě posledně říkal. Poručíkovi Dubovi zakroutila se nad takovou drzostí hlava a zmohl se jen na rozhorlený výkřik. "Táhni, mizero, my si spolu ještě promluvíme. Švejk odešel za perón a poručík dub vzpamatovav se, vydal se za ním. Za nádražím hned u silnice stála řada nůší postavených dnem nahoru, na kterých byly ošatky a na ošatkách různé laskominy zcela nevinně vypadající, jako kdyby ty všechny dobroty byly určeny pro školní mládež někde na výletě. Leželi tam kousky tažených bombónů, trubičky z oplatek, hromada kyselých pokroutek, tu a tam, ještě na některé ošatce, krajíčky černého chleba s kouskem salámu, zcela určitě koňského původu. Vevnitř však nůše obsahovaly různý alkohol. Flašky s konakem, rumem, jeřabinkou a s jinými likéry a kořalkami. Hned za příkopem silnice byla bouda, a tam se vlastně všechny tyhle obchody s nedovolenými nápoji prováděly. Vojáci to napřed vyjednali u nůší a pejzatý žid vytáhl z podnůše tak nevinně vypadající kořalku a přinesl ji pod kaftanem do dřevěné boudy, kde už si ji voják nenápadně schoval někam do kalhot nebo pod blůzu. Sem tedy Švejk zaměřil, zatímco od nádraží poručík dub se svým detektivním talentem ho pozoroval. Švejk to vzal hned přímo u první nůše. Napřed si vybral bombóny, které zaplatil a strčil do kapsy, přičemž pán Spacey mu zašeptal Šnáp z auch, gnédige Herr Zoldát. Vyjednávání bylo rychle skoncováno. Švejk odešel do boudy a dříve nedal peníze, dokud pán Spajzi láhev neotevřel a Švejk neochutnal. Byl ale s koněkem spokojen a vracel se na nádraží, zastrčil si láhev pod blůzu. pak si byl, mizero? – zastoupil mu cestu k peronu poručík dub. Poslušně hlásím, pane Leitnant, že jsem si šel koupit bombóny. Švejk sáhl do kapsy a vytáhl hrst špinavých zaprášených bombónů. Jestli by se pan Leitnant neštítil, já už je okoušel, nejsou špatný. Mají takovou příjemnou zvláštní chuť, jako odpovidel pane Leitnant. Pod blůzou rýsovaly se kulaté obrysy láhve. Poručík Dub poplácal Švejkovi po blůze. Co to tady neseš, ty jeden mizero? Vytáhni to ven! Švejk vytáhl láhev s nažloutlým obsahem se zcela jasnou a zřetelnou etiketou Cognac. Poslušně hlásím, pane Leitnant, odpověděl Švejk neohroženě, že jsem si byl do prázdný flašky od koněku napumpovat trochu vody k pití. Já mám ještě od toho guláše, co jsme měli včera, strašnou žízeň. Jenže voda je tam u té pumpy, jak vidíte, pane Leitnant, nějaká žlutá to bude asi nějaká železitá voda. Takový vody jsou moc zdraví a užitečný. Když máš takovou žízeň, švejku, řekl polučík dub, dňábelsky se usmívaje a chtěje co nejdéle prodloužit tu scénu, ve které to švejk na dobro prohraje. Tak se napí, ale pořádně. Vypíta všechno najednou. Poručík Dub skombinoval si už předem, jak Švejk udělá pár hltů a dál už nebude moci. A jak on, poručík Dub, nad ním slavně zvítězí a řekne Podej mi taky láhev, ať se trochu napíjí. Já mám taky žízeň. Jak se bude asi ten lump švejk v tom hrozném okamžiku pro něho tvářit, no a potom dál raport a tak dále. Švejk odzádkoval láhev, Přiložil k ústům a hlt za hltem se ztrácel v jeho hrdle. Poručík dub skameněl. Švejk před jeho očima vypil celou láhev, aniž by hnul brvami a prázdnou láhev hodil přes silnici do rybníka, odplivl si a řekl, jako kdyby vypil skleničku minerální vody. Uf, poslušně hlásím, pane Leitnant, že ta voda měla opravdu železitou příchuť. V kamíku nad Vltavou jeden hostinský dělal pro svý letní hosty železitou vodu takovým způsobem, že do studny házel starý podkovy. Já ti dám starý podkovy, pojď mi ukázat tu studnu, odkud měl tu vodu. To je kousek tuď, pane Leitnant, hned tady za tou dřevěnou boudou. Jde napřed, ty mizero, ať vidím, jak držíš krok. To je opravdu zvláštní, pomyslel si poručík Dub. Na tom bídném chlapovi není docela nic znát. Švejk šel tedy napřed, oddán do vůle boží, ale stále mu něco říkalo, že tam studna musí být a taky ho nikterak nepřekvapilo, že tam byla. Dokonce tam byla pumpa a když k ní došli, tu Švejk zapumpoval a tekla z ní nažloutlá voda, takže mohl slavnostně prohlásit, tady je ta železitá voda, pane Leitnant. Uděšený muž z se přiblížil a Švejk mu řekl německy, aby přinesl nějakou skleničku, že se pan Leitnant chce napít. Poručík Dub tak z toho úplně zblbl, že vypil celou sklenici vody, po které se mu v ústech převalovala chuť koňské moče a hnojůvky, a úplně zpytomělý tím, co zažil, dal pejzatému židovi za tu sklenici vody pěti korunu, a obraceje se na Švejka, řekl k němu: Cože, čumíš? Táhni domů. Za pět minut Švejk objevil se ve štábním vagónu u nadporučíka Lukáše a tajemným posuňkem vylákal ho z vagónu a venku mu sdělil: Poslušně hlásím, pane Oberleitnant, že za pět, na nejdýl, za deset minut budu úplně vožralý. Ale budu ležet ve svém vagóně a prosil bych vás, abyste mě aspoň, pane Oberleitnant, na tři hodiny nevolal a žádný poručení mi nedával, dokud se z toho nevyspím. Vše je v pořádku, ale mě chyt pan Leitnant Dub. Já mu řekl, že to je voda, tak jsem musel před ním celou tu flašku koněku vypít, abych mu dokázal, že je to voda. Všechno je v pořádku. Nic jsem neprozradil, jak jste si přál a v jsem byl taky. Ale teď už poslušně hlásím, pane Oberleitnant, že už to cítím. Začínají mě nějak brnět nohy. Ovšem, poslušně hlásím, pane Oberleitnant, že jsem zvyklý chlastat. Poněvadž s panem Feldkurátem Kacem odejdi, bestie, zvolal nadporučík Lukáš, ale beze všeho hněvu. Za to však poručík Dub stal se u něho o 50% nesympatičtějším než předtím. Švejk vlezl opatrně do svého vagónu a ukládaje se na svůj plášť a baťoch, řekl účetnímu šikovateli a ostatním. Jednou se vám jeden člověk vožral a prosil, aby ho nebudili. Po těch slovech převalil se na bok a počal chrápat. Plyny, které vyvozoval krkáním, záhy naplnili celou místnost, takže kuchař okultista Jurajda, saje atmosféru nozdrami, prohlásil Sakra, tady voní koňák! U skládacího stolu seděl jednoroční dobrovolník Marek, který konečně po všech těch útrapách dotáhl to až na batalion z Geschichtschreibera. Nyní sestavoval do zásoby hrdiné skutky batalionu, a bylo vidět, že mu to dělá velké potěšení, ten pohled do budoucna. Účetní šikovatel Vaněk se zájmem sledoval, jak jednoroční dobrovolník pilně píše a směje se přitom na celé kolo. Proto také vstal a naklonil se nad jednoročním dobrovolníkem, který mu počal vysvětlovat, to máte strašnou legeraci, psát dějiny batalionu do zásoby, Hlavní věcí je, aby se postupovalo systematicky. Ve všem musí být systém. Systematický systém, poznamenal účetní šikovatel Vaněk s úsměvem víceméně opovržlivým. Ano, řekl Ledabile, jednoroční dobrovolník. Systemizovaný, systematický systém při psaní dějin batalionu. Napřed nemůžeme vyrukovat hned s velkým vítězstvím. To všechno musí jít pomalu, podle určitého plánu. Náš batalion nemůže vyhrát na jednou tuhle světovou vojnu. Nihil nisi bene. Hlavní věcí je pro důkladného historika dějin jako jsem já, udělat si zprvu plán našich vítězství. Ku příkladu zde líčím, jak náš batalion, to snad bude asi za dva měsíce, málem překročí ruské hranice, velice silně obsazené, řekněme donskými pluky nepřítele, zatímco několik nepřátelských divizí obchází naše pozice. Na první pohled se zdá, že náš batalion je ztracen, že nás rosekají na nudle, když v tom dá hejtman Sagner tento rozkaz po našem batalionu. Bůh nechce, abychom tu zahynuli, prchejme! Náš batalion dá se tedy na útěk, ale nepřátelská divize, která nás už obešla, vidí, že se vlastně naniženem počne zděšeně utíkat a padne bez výstřelu do rukou rezervám naší armády. Tím tedy vlastně celá historie našeho batalionu začne. Z nepatrné události, abych mluvil prorocky pane Vaňku, vyvinou se dalekosáhlé věci. Náš batalion jde od k vítězství k vítězství. Zajímavé bude, jak náš batalion přepadne spícího nepřítele, k čemuž ovšem je potřeba slohu ilustrovaného válečného zpravodaje, který vycházel u Vilímka za rusko-japonské války. Náš batalion přepadne tábor spících nepřátel. Každý náš voják vyhledá si jednoho nepřítele, vší silou vrazí mu bodák do prsou. Znamenitě nabroušený bajonet vjede jako do másla a jen tu a tam zapraská žebro. Spící nepřátelé trhají celým tělem, na okamžik vypoulejí udivené, ale již nic nevidoucí oči, zachroptějí a natáhnou se. Spícím nepřátelům objevují se na rtech krvavé sliny, tím je věc odbyta a vítězství je na straně našeho batalionu. Nebo ještě lepší to bude asi tak za tři měsíce, to náš batalion zajme ruského cara. O tom si ale povíme, pane Vaňku, až později. Mezitím si musím připravit do zásoby malé epizody, svědčící o bezpříkladné hrdinosti. Bude mě třeba vymyslit si zcela nové válečné termíny. Jeden jsem si již vymyslel, budu psát o obětavé odhodlanosti našeho mužstva prošpikovaného střepinami granátů. Výbuchem nepřátelské miny přijde jeden z našich četařů, řekněme 12. nebo 13. kompanie, o hlavu. O řekl jednoroční dobrovolník, uhodiv se do hlavy. Málem bych zapomněl pane Rechnungsfeldwebel, čili po občansku řečeno, pane Vaněk, musíte mě zaopatřit seznam všech šarží. Jmenujte mě nějaké šikovatele od 12. kumpanie. Houska? Dobrá. Tak tedy houska přijde o hlavu s tou minou, hlava mu odletí, tělo však udělá ještě několik kroků, namíří si a sestřelí ještě nepřátelský aeroplán to se samo sebou rozumí, že ohlasy těchto vítězství musí být v budoucnosti oslaveny v rodinném kruhu v brůnu. Rakousko má velice mnoho batalionů, ale jediný batalion to je náš, který se vyznamená, že jedině kvůli němu uspořádá se malá rodinná intimní slavnost císařského domu. Představuji si to tak, jak vidíte v mých poznámkách, že arcivévodská rodina Marie Valérie přesídlí kvůli tomu z Valze do Šembrůnu. Slavnost je čistě intimní a koná se v sále vedle mocnářovi Ložnice, kteráž je osvětlena bílými voskovicemi, neboť, jak je známo, u dvora nemilují elektrických žárovek kvůli krátkému spojení, vůči kterému je staříčký mocnář zaujat. O šesté hodině večerní začíná slavnost k a chvále našeho batalionu. V tu dobu uvedeni jsou vnukové jeho veličenstva do sálu, jenž vlastně náleží ke komnatám zvěčnělé císařovny. Teď je otázka, kdo bude přítomen kromě císařské rodiny. Musí tam být a bude tam generální adjutant mocnáře Hrabě Pár poněvadž při takových rodinných a intimních hostinách bývá občas někomu mdlo, čímž ovšem nemyslím, že se hrabě pár snad poblije, je vyžadována přítomnost osobního lékaře dvorního rady doktora Kercla. Kvůli pořádku, aby si snad dvorní lokajové nedovolili nějaké důvěrnosti ku dvorním dámám, přítomným na hostině objevuje se nejvyšší hofmistr baron Lederer, Komoří hrabě Belegarde a vrchní dvorní dáma hraběnka Bombelesová, která hraje mezi dvorními dámami stejnou úlohu jako madam v bordelu Ušuhů. Když se vznešené panstvo zhromáždilo, byl o tom uvědomen císař, který se pak objevil v průvodu svých vnuků, posadil se za stůl a pronesl přípitek na počest našeho maršbatalionu. Po něm se ujala slova arcivé vodkyně Marie Valérie, která se zejména pochvalně zmiňuje o vás, pane Rechnungsfeldwéble. Ovšem, že podle mých poznámek náš batalion utrpí těžké a citelné ztráty, poněvadž batalion bez mrtvých není žádným batalionem. Bude třeba ještě zhotovit nový článek o našich mrtvých. Dějiny batalionu nesmí se skládat jenom ze suchých fakt o vítězstvích, kterých mám už napřed asi 42 poznamenáno. Vy například, pane Vaňku, padnete u malé říčky a tadyhle balón, který na nás tak divně čumí, ten zahyne docela jinou smrtí, než kulí šrapnelem nebo granátem. Bude uškrcen lasem, vymrštěným z nepřátelského aeroplánu, právě v tom okamžiku, když bude požírat oběd svého obrlejtnanta Lukáše. Balón odstoupil, zoufale máchl rukama a prohodil sklíčeně. Když Jo, za svou povahu nemůžu. Ještě když jsem sloužil v aktivu, tak jsem se třeba z třikrát objevil u kuchyně promináš, dokud mě nezavřeli. Jednou jsem měl třikrát k obědu žebro, za kterýž to seděl jsem měsíc. Děj se vůle, páně. Nebojte se, balouné. Utěšoval ho jednoroční dobrovolník, v dějinách batalionu nebude o vás zmínka, že jste zahynul při žrádle cestou od oficír smináže do zákopů. Budete vyjmenován pohromadě se všemi muži našeho batalionu, kteří padli za slávu naší říše, jako například účetní šikovatel Vaněk. Jakou smrt mě určujete, Marku? Jen tolik nespěchejte, pane Rechnungsfeldwebel, tak rychle to nejde. Jednoroční dobrovolník se zamyslil vy jste z Kralup, není liš pravda? Tedy pište domů do Kralup, že zmizíte bez stopy, ale pište nějak opatrně. Nebo si přejete být těžce raněn, zůstat ležet za drát hintrny sama? Ležíte si tak pěkně s přelámanou nohou celý den. V noci nepřítel reflektorem osvětluje naši pozici a spozoruje vás. Myslí, že konáte výzvědnou službu, počne do vás řezat granáty a šrapnely. Vy jste vykonal ohromnou službu pro vojsko, poněvadž na vás nepřátelské vojsko vypotřebovalo takové množství munice jako na celý batalion, a vaše součástky plující volně vzduchem po všech těch výbuších nad vámi, prorážející rotací vzduch, zpívají píseň velkého vítězství. Zkrátka a dobře, na každého dojde a každý se vyznamená z našeho batalionu, takže slavné stránky našich dějin budou přeplněny vítězstvími. Ačkoliv bych velice nerad to přeplňoval, ale nemohu si pomoct. Všechno musí být provedeno důkladně, aby po nás zbyla nějaká památka, nežli, řekněme, v měsíci září nezbude z našeho batalionu dočista nic, než jenom ty slavné stránky dějin, které budou mluvit do srdcí všech Rakušanů, že je jisto, že všichni z těch, kteří nespatří už svůj domov, byli se stejně statně a udatně Konec z toho již jsem sestavil, víte, pane Vaňku, toho nekrologu. Čest památce padlých, jejich láska k mocnářství je láskou nejsvětější, neboť vyvrcholila ve smrt. Jejich jména nechcou s úctou vyslovována, jako například Vaněk. Oni pak, již se ztráta života dotkla nejcitelněji, ať si hrdě utřou slzy, neboť padlí, byli hrdinové našeho batalionu. Telefonista Chodounský a kuchař Jurajda s velkým zájmem naslouchali výkladu jednoročního dobrovolníka o chystaných dějinách batalionu. Pojďte blíže, pánové, řekl jednoroční dobrovolník, listuje ve svých poznámkách. Stránka 15. Telefonista Chodounský padl 3. září současně s kuchařem od batalionu Jurajdou. Slyšte dále mé poznámky. Bezpříkladná hrdinost první s nasazením života, zachraňuje telefonní drát ve své blindáži, nejsa již po tři dny u telefonu vystřídán. Druhý vydá hrozící nebezpečí od nepřítele obejítím z flanky, s kotlem vařící polévky vrhá se na nepřítele, rozsévá je hrůzu a opařeniny u nepřítele. Krásná smrt obou. První roztrhán minou, druhý udušen jedovatými plyny, které mu strčili pod nos, když již neměl se čím bránit. Oba hynou s výkříkem Es lebe unze kommandant. Vrchní velitelství nemůže nežli denně přinášet nám díku vzdání ve způsobě rozkazu, aby i jiné části naší armády znali udatnost našeho batalionu a vzali si z nás příklad. Mohu vám přečíst výňatek z armádního rozkazu, který bude čten po všech oddílech armády, který se velice podobá onomu rozkazu arcivé vody Karla, když stál se svým vojskem roku 1805 před Padovou a den po rozkazu dostal slušný nátěr. Poslyšte tedy, co se bude číst o našem batalionu jako o příkladném hrdiném tělese pro všechna vojska. Doufám, že celá armáda vezme si příklad z výše uvedeného batalionu, zejména, že osvojí si onoho ducha sebedůvěry a sebestatečnosti, pevné nezdolnosti v nebezpečí, oné příkladné hrdinosti, lásky a důvěry ku svým představeným, kteréž to ctnosti, jimiž batalion vyniká, vedou ho k obdivuhodným činům, ku blahu a vítězství naší říše všichni za jeho příkladem. Z místa, kde ležel Švejk, ozvalo se zívnutí a bylo slyšet, jak Švejk mluví ze spaní. No, to moje pravdu, paní Millerová, že jsou si lidi podobní. V kralupech stavil pumpy nějaký pan Jaroš a ten se podobal hodináři Lejhanzovi z Pardubic, jako když mu z voka vypadne. A ten zas byl tak nápadně podobný jičínskému piskorovi, No všichni čtyři dohromady mu sebevrahovi, který ho našli v a úplně setlelýho v jednom rybníku u Indřichova hradce, zrovna pod dráhou, kde se asi vrhnul pod vlak. Ozvalo se nové zívnutí a potom ještě dodatek. A potom ty všechny v ostatní odsoudili k velké pokutě a zítra mi udělají paní Millerová cezený nudle. Švejk převalil se na druhý bok a chrápal dál, zatímco mezi kuchařem okultistou a jednoročním dobrovolníkem nastala debata týkající se věcí v budoucnu. Okultista Jurajda mínil, že třeba na první pohled zdá se to být nesmyslem, když člověk píše z legrace o něčem, co bude v budoucnosti, ale je jisto, že i taková legrace velice často obsahuje prorocká fakta, kdy duševní zrak překonává pod vlivem tajemných sil záclonu neznáma budoucnosti. Od toho okamžiku byl Jurajda ve své řeči samá záclona. Obvětu objevovala se jeho záclona budoucnosti, až konečně přešel dokonce na regeneraci, to jest na obnovování lidského těla, vrazil do toho schopnost obnovování těla u nálevníků, skončil prohlášením, že každý člověk může utrhnout ještěrce ocas a ten, že jí opět naroste. Telefonista Chodounský k tomu poznamenal, že by si lidi medili, kdyby to u nich bylo možné jako s tím ocasem u ještěrky. Jako řekněme například na vojně, někomu to utrhne hlavu nebo jiné části a pro vojenskou zprávu byla by taková věc strašně vítanou, poněvadž by nebyli žádní invalidi. Takový jeden rakouský voják, kterému by pořád rostly nohy, ruce, hlavy, byl by jistě cenější než celá brigáda. Jednoroční dobrovolník prohlásil, že dnes díky vyspělé válečné technice možno je s úspěchem nepřítele rozpůlit třeba i na tři příčné díly existuje zákon o obnovení těla mrskavek z rodu nálevníků. Každá rozpůlená část obnovuje se, dostává nové ústrojí a roste samostatně jako mrskavka. V analogickém případě po každé bitvě by se rakouské vojsko zúčastnivší se této bitvy strojnásobilo, z desetinásobilo. Ke každé noze by se vyvinul nový svěží infantérista. Kdyby vás tak slyšel, Švejk, poznamenal účetní šikovatel Vaněk. Ten by nám uvedl aspoň nějaký příklad. Švejk reagoval na své jméno a zamumlal ja. a chrápal zase dál, vydav ze sebe tento projev vojenské disciplíny. V pootevřených dveřích vagónu objevila se hlava poručíka Duba. Je zde Švejk? otázal se. Spí poslušně hlásím pane Leitnant, odpověděl jednoroční dobrovolník. Když se ptám po něm, vy jednoroční dobrovolníku, máte i hned skočit a zavolat ho. To nejde, pane Leitnant, on spí. Tak ho vzbuďte! Já se divím, že vám to jednoroční dobrovolníku hned nenapadlo. Máte přece projevovat více ochoty vůči představeným. Vy mě ještě neznáte? Alež mě poznáte! Jednoroční dobrovolník začal budit švejka. Švejku, hoří, vstávej. Když tenkrát hořeli od mlejny? Zabručel Švejk, obraceje se opět na druhý bok. No, přijel asi či až Vysočán. Račte vidět, řekl v Lídně jednoroční dobrovolník poručíkovi Dubovi, že ho budím, ale že to nejde. Poručík Dub se rozlobil. Jak se jmenujete jednoroční dobrovolníku? Marek! Aha! To vy jste ten jednoroční dobrovolník Marek, který seděl pořád v arestě, že ano? Ano, pane Leitnant. Prodělal jsem jednoroční kurz, tak řečeno, v kriminále a byl jsem redegradován, to jest po svém propuštění od divizního soudu, kde moje nevina vyšla najevo, jmenován Batalion s Gešicht Schreiberem s ponecháním hodností jednoročního dobrovolníka. Vy jim dlouho nebudete, řval poručík Dub, celý červený v obličeji, kterýž to přechod z barvy do barvy dělal dojem, že mu nabíhají tváře po fackách. A to se přičiním já! Prosím, pane Leitnant, abych byl předveden k raportu, řekl vážně jednoroční dobrovolník. Vy si se mnou nehrajte, řekl poručík Dub. Já vám dám raport, my se ještě spolu setkáme, ale pak vás to bude seď sakramenský mrzet, poněvadž mě poznáte, když mě teď ještě neznáte. Poručík Dub odcházel hněvivě od vagónu, zapomenuv v rozčilení na Švejka, ačkoliv měl před chvílí ten nejlepší úmysl zavolat Švejka a říct mu Daj chni na mě! Jakožto sáhnutí k poslednímu prostředku k zjištění Švejkova nezákonného alkoholismu. Teď bylo však již pozdě, poněvadž když se opět za půl hodiny vrátil k vagónu, rozdali mezi tím pro mužstvo černou kávu s rumem. Švejk byl již vzhůru a na volání poručíka Duba vyskočil jako srnka z vagónu. Dýchni na mě, zařval na něho poručík Dub. Švejk vydechl na něho celou zásobu svých plic, jako když horský vítr nese do polí vůni lihovaru. Co je ta s tebe, chlapec, cítit? poslušně hlásím, pane leitnant, země je cítit rum. Tak vidíš, chlapečko, vítězně zvolal poručík dub, konečně jsem tě dostal. Ano, pane Leitnant, řekl Švejk beze všeho výrazu znepokojení. Právě jsme fasovali rum do kafe a já jsem napřed vypil rum. Jestli však, pane Leitnant, je nějaký nový nařízení, že se má pít napřed kafe a pak teprve rum, prosím za odpuštění. Příště se to již nestane. A proč si chrápal, když jsem byl před půl hodinou u vagónu? Vždyť tě nemohli vzbudit. Já jsem poslušně hlásím, pane Leitnant, celou noc nespal, poněvadž jsem si vzpomněl na ty doby, kdy jsme ještě dělali manévry u vesprimu. Tenkrát suponovaný první a druhý armádní sbor šel přes Štýrsko a západníma uhrama, obklíčil náš čtvrtý zbor, který byl na lágru ve Vídni a v okolí, kde jsme měli všude festungy, ale oni obešli nás a dostali se až na most, který dělali pionýři z pravýho břehu Dunaje. My jsme měli dělat ofenzívu a nám na pomoc měli přijít vojska od severu a potom taky od jihu, od Voseka. To nám četli v rozkaze, že nám táhne na pomoc třetí armádní sbor, aby nás nerozbili mezi tím Blatenským jezerem a Prešpurkem, až budeme forikovat proti druhýmu armádnímu zboru. Ale nebylo to nic platný. Když jsme měli vyhrát, tak se odtroubilo a vyhráli to s bílejma páskama. Poručík Dub neřekl ani slova a rozpačitě odešel vrtě hlavou, ale hned se opět vrátil od štábního vagónu a řekl k Švejkovi, Pamatujte si všichni, že přijde čas, kdy budete přede mnou kňučet. Navíc se nezmohl a opět odešel ke štábnímu vagónu, kde hejtman Sagner právě vyslýchal jednoho nešťastníka od 12. kumpanie, kterého předvedl šikovatel Strnat, poněvadž voják začal již nyní pečovat o svou bezpečnost v zákopech a od někud ze stanice přitáhl dvířka prasečího chlívku pobytá plechem. Stál tu nyní vyjevený, vypoulený, omlouvaje se, že to chtěl vzít sebou do dekungů proti šrapnelům, že se chtěl frsichrovat. Toho použil poručík Dub k velkému kázání o tom, jak se má voják chovat, jaké jsou jeho povinnosti vůči vlasti a mocnáři, který je nejvyšším velitelem a nejvyšším vojenským pánem. Jestli ovšem jsou v batalionu takové živly, tyže je potřeba vymítit, potrestat a zavřít. To žvanění bylo tak nevkusné, že hejtman Sagner poklepal provinilci na rameno a řekl k němu, jen když jste to dobře myslil, příště to nedělejte, je to hloupost od vás, ty dvířka dejte zase na naspátek, kde jste je vzal a táhněte ke všem čertům. Poručík Dub zahryzl se dortů a umínil si, že na něm vlastně závisí celá záchrana rozkládající se disciplíny v batalionu. Proto obešel ještě jednou celé nádražní prostranství a nalezl u jednoho skladiště, kde byl veliký nápis maďarsko-německý, že se tam nesmí kouřit, nějakého vojáka, který tam seděl a četl si noviny, kterými byl tak zakryt, že nebylo vidět jeho výložky. Vykřikl na něho: Hapt acht! Byl to nějaký muž od maďarského regimentu, který stál v Humeném v rezervě. Poručík dub s ním zatřásl. Maďarský voják vstal, ani neuznal za dobré zasalutovat, strčil jen noviny do kapsy a odcházel směrem k silnici. Poručík dub šel za ním jako v mátohách, ale maďarský voják zrychlil krok a potom se obrátiv dal posměšně ruce vzhůru, aby poručík dub nebyl ani na okamžik v pochybnostech, že on i hned poznal jeho příslušnost k jednomu z českých pluků. Potom se hned Maďar Klusem ztratil mezi blízkými chalupami za silnicí. Poručík Dub, aby jak si ukázal, že nemá s touto scénou nic společného, majestátně vešel do malého krámku u silnice, zmateně ukázal na velkou cívku černých nití a zastrčil si je do kapsy, zaplatil a vrátil se do štábního vagónu, kam si dal batalionní ordonancí zavolat svého sluhu Kunrta kterému odevzdávají nitě, řekl, abych se o všechno staral, já vím, že jste na nitě zapomněl. Poslušně hlásím, pane Leitnant, že jich máme celý tucet. Tak mě je hned ukažte a ať jste hned s nimi tady. Myslíte, že vám věřím? Když se Kunrt vrátil s celou krabicí cívek, bílých i černých, řekl poručík Dub: Vidíš ty chlape, všimni si dobře těch nití, co si ty přines a téhle mé velké cívky. Vidíš, jak tvoje nitě jsou tenké, jak se lehce přetrhnou, a teď se podívej na moje, co dají za práci, než je přetrhneš. V poli nepotřebujeme žádných hadrů, v poli musí být všechno důkladné. Tak. Zas všechny ty nitě vezmi sebou a čekej na moje rozkazy a pamatuj si, po druhé nic nedělej samostatně ze své hlavy a přijď se mě zeptat, když něco kupuješ. Nepřej si mě poznat, ty mě ještě neznáš z té špatné stránky. Když Kunrt odešel, obrátil se poručík Dubk nad poručíkovi Lukášovi. Můj burš je velice inteligentní člověk. Sem tam udělá nějakou chybu, ale jinak velice dobře chápe. Jeho hlavní věcí jest jeho naprostá poctivost. Dostal jsem do bruku zásilku z venkova od svého švagra. Několik pečených mladých husí a věříte, že se jich ani netkl? A poněvadž jsem je rychle nemohl pojísti, raději je nechal zasmrádnout. To ovšem dělá disciplína. Důstojník si musí vojáky vychovat. Nadporučí klukáš, aby dal najevo, že neposloucháš vanění toho pitomce obrátil se k oknu a řekl, ano, dnes je středa. Poručík Dub obrátil se tedy, cítě potřebu vůbec něco mluvit, na hejtmana Ságnera, ke kterémuž to zcela důvěrným kamarádským tónem řekl, poslyšte, hejtmane Ságnere, co soudíte? Pardon, na moment, řekl hejtman Ságner a vyšel z vagónu. Mezitím Švejk, Vypravoval si s Kunrtem o jeho pánovi. Kde jsi byl po celou dobu, že tě ani nebylo vidět? Otázal se Švejk. No to víš, řekl Kunrt. S tím mým starým bláznem je pořád práce. Ten tě každou chvilku volá k sobě a ptá se na věci, do kterých ti nic není. Taky se mě ptal, jestli jsem tvůj kamarád, a já jsem řekl, že se moc málo vidíme. To je moc hezký od něho, že se na mě ptá. Já ho mám moc rád, toho tvýho lejtnanta. On je takovej hodnej, dobrosrdečnej a na vojáky jako pravej otec. Řekl Švejk vážně. No, to si myslíš, odporoval Kunrt. To je pěkná svině a blbej je jako hovno. Já ho mám už pokrk, pořád mě jen sekíruje. Ale jdi pryč, divil se Švejk. Vždyť já myslel, že je to takovej opravdu hodný člověk. Ty nějak divně mluvíš o svým leitnantovi. Ale to už je vrozený u všech pucfleků. Jako máš toho burše majora Vencla. Ten vo svým pánovi jinak neřekne, než že je to kus zatraceného idiotského blbouna. A pucflek obrsta Šrédra, ten když o svém pánovi mluvil, jinak ho nenazval než pochcanou potvorou a smradem smradlavým. To máš od toho, že se to každý burš naučí od svého pána. Kdyby pán sám nenadával, tak by to po něm Pucflek nevopakoval. V Budějovicích byl za aktiva Leitnant Procházka. Ten zas mnoho nenadával, jen svému Pucflekovi říkal: Ty spanilá krávo. Jinou nadávku ten Pucflek, nějaký hibman, od něho neslyšel. Von si to ten hibman tak navik že když přišel do civilu, říkal tatínkovi, mamince a sestrám, ty spanilá krávo. A řekl to taky svý nevěstě a ta se s ním rozešla a žalovala ho pro urážku na cti, poněvadž to řekl jí, jejímu tatínkovi i mamince na nějaký taneční zábavě zcela veřejně. A neodpustila mu to a před soudem taky udala, že kdyby ji nazval krávou někde stranou, tak že by třeba šla na smír, ale takhle, že to je evropská vostuda. Mezi námi řečeno kunrte, to bych si na tvýho lejtnanta nikdy nepomyslil. Na mě udělal už tenkrát takovej sympatický dojem, když jsem s ním prvně mluvil jako čerstvě vytažený buřty z udírny. A když jsem s ním mluvil po druhý, tak se mi zdál velice sečtělej a nějakej takovej voduševnělej. E, odkud vlastně seš? Přímo z Budějovic? No to chválím, když je někdo přímo od někud. A kde tam bydlíš? Pod podloubím? To je dobře, tam je aspoň v létě chládek. Máš rodinu? Ženu a tři děti. To se šťastný kamaráde. Aspoň tě bude mít kdo voplakávat, jak to říkal vždycky v kázání můj feltkurát Kac. A ono je to taky pravda, poněvadž jsem jednou slyšel takovou řeč jednoho obržta k záložníkům v Bruku, který jeli odtamtud do Srbska, že kerej voják zanechá doma rodinu a padne na bojišti, že sice roztrhá všechny rodinný styky, totiž on to řekl takhle, když je mrtvol od rodiny mrtvol, rodinný svazek přetrhnuta. Fíc být ein held poněvadž had geopfet svůj života sa větší famílii za fátland. No a bydlíš ve čtvrtým poschodí v přízemí. Jo, to máš pravdu, teď jsem si vzpomněl, že tam na Budějovickém náměstí není ani jeden čtyřposchodový dům. A už tedy odcházíš. Aha, tvůj pan oficír stojí před štábním vagónem a kouká sem. Když tedy se tě snad zeptá, jestli snad jsem také o něm nemluvil, tak mu beze všeho řekni, že jsem o něm mluvil a nezapomeň mu říct, jak pěkně jsem o něm mluvil a že jsem málo kdy potkal takového oficíra, který by byl tak přátelsky a otcovsky se choval jako on. Nezapomeň mu říct, že se mi zdá velice sečtělým a řekni mu taky, že je velice intelektní. Řekni mu taky, že jsem tě napomínal, abys byl hodnej a dělal mu všechno, co mu na očích uvidíš. Pamatuješ si to? Švejk vlezl do vagónu a Kunrt s nítěmi šel zas do svého pelechu.